Tyve nevím, člověče. Jsem tě trošku zaskočil. Jsi trošku zaskočil. OK, čus, já jsem tady s Davidem Lu na Energy Runu. Mám tady na tebe pár otázek. První otázka je úplně lehká. Jak jsi dneska užil Energy Run? Hele, super, já jsem neměl moc očekávání. Bylo hnusný počasí, tak jsem se to trochu bál, ale dorazil vás fakt ranec, asi 50 běžců jsme měli, takže díky moc všem, co dorazili. Hned na to navážu, jak vlastně vznikl nápad těch Energy Runů, jestli jsi to vymyslel ty nebo Jim Beam. Ten plán toho vzniku byl celkem jednoduchý, nebyla to žádná jaderná fyzika. Cílem toho je, že spousta lidí by třeba se chtělo hejbat, ale nechce začít a bojí se začít sami a tady to by přesně mělo být taková jako vstupní brána, že jdeš někam za nějakou komunitou lidí, co už to třeba dělají a dáte si spolu jednoduchých 5 kilometrů a díky tomu se třeba jako člověk do toho pohybu zamiluje víc. Jde o to začátečníkům přiblížit co možná nejvíc pohyb obecně. Myslím si, že se nám to daří. Tohle byl už 16. Energy Run v tuhle chvíli. Jo. Poslední otázka. Jaký je tvůj nějaký nejdražší item oblečení?